Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Seed Survival Gloria Victis. A my potřebujeme rychle střelbitě vyřešit věci. Tady každodenní trable potíže, takže ty seš napitej, najezenej, voda, 6 vody, My nemáme, máme nějaký jídlo pro tebe, Aisha, ty tam zůstaň, vy jste, já vás nebudu ještě krmit, yes, I'm sure. Jo, dobrý. Vyšel nějaký patch novej, který něco opravoval, ale nevšiml jsem si, že by opravil ten náš bug tady, co jsme zachytili, zaznamenali, takže uvidíme, až zkoušíme, až zase bude potřeba. Tak, já můžu vyrobit jednu sekeru a já vyrobím jednu sekeru. Proč vyrobím jednu sekeru? Protože údajně je to samozřejmě lepší, když máte zbraň, když jdete s někým bojovat, takže my to vyzkoušíme. A já jsem právě koukal, jestli jdou ty lidi omráčit nějak, a oni nejdou omráčit. Protivníci, ty stráže tam, takže jo, takže to bohužel nelze a já potřebuju léčivý bylinky. Tebe potřebuju sem. A tebe potřebuju sem. Tak. Oh, počkej. Můžeš to ty dodělat? Ty se pojď napít a najíst. Tak, ty zůstaň tady, ty si vezmeš ty bylinky, ty děláš tohle, výborně. Jak jsme na tom s tou tvrzí? 32,29, to není špatný, cihly už další dávat nebudeme, jídlo musíme udělat, šípy nemusíme, sekery bohužel nemají, ale co se dá dělat. Lidi jsou uzdravení. Co je tohle z toho? These soldiers are starving. Jo, jídlo musíme dodat akorát, tak dobrá. Takže ty jsi hotovej, tak se pojď taky najíst. Máme zeleninu, nemáme zeleninu, tak se pojď najíst. Máme někoho, kdo umí bojovat jako dobře? Asi ten scout, že jo, předpokládám. Ne. Fighting minus, aha, ok, tak naopak. Nikdo neumí extra bojovat, dobrá. A už probíhá sakra, už probíhá bitva. To je moc. Jenom takhle chci vodu. Jen pošli. Pošli. Tak máme sekeru, tu si necháme, s tou budeme bojovat případně. Pojď sem. A ty máš medicínu, tak si vem tohle a půjdeš si lehnout, hele jo. Tři mlíka, oh no. Jo. A, oh shit, sem. Pojď sem, tak. Výborně. Železo, paráda. A my tam dáme další železo. A sem, já nemám už věci na otop, no, to je problém. Bych potřeboval udělat jednu noc čistě na dříví, jakože jít pro dříví na otop a to chroští a tyhle věci. A taky tu stráž a tu truhlu pořešit. Viátore, pojď sem, pojď vařit jídlo zatím. Jo, vlastně já nemám dřevo, fuck, ok, to nevadí. Jako já nepotřebuji úplně teďka nutně jídlo. Já můžu udělat tohle obyčejné jídlo, když už teda vodu bych spíš potřeboval, to bude potřeba. OK, tak nic, my asi čekáme, až to teďka proběhne, pač možná pilu, pojď udělat nějakou pilu. Prkna dělat, zase klasika. Já můžu udělat dříví na otop z tohohle, ale já nevím, jako, jak moc zácná ta surovina, jo, to dřevo, já potřebuju dřeva hodně na prkna a takhle, takže já zase nechci tím úplně plejtvat. Kolik máme těch loučí? Já budu jednu potřebovat. Jednu, okej, okay. Jednu budeme muset použít. Ne, to je oprava.
zde. To už máme vyupgradovaný, to je super. Tak, louč. Jo, na otop. Ok, tak já to nemůžu spálit dneska. Já si potřebuji nechat to na cestu. Já si potřebuji nechat na cestu. Tak. No, já nemám moc co dělat. Počkej, tak můžeme jít rybařit možná, pač. Rybaření. No, oni posílají krávy teďka, tak to nebude zase takový masakr asi. Tak. Bude to chtít bandáže asi nějaký vyrobit. Já mám bandáží 3, tak jednu vyrobíme ještě do zásoby. Plus mám ty lepší, ale ty si možná nechám pro sebe, kdyby náhodou něco jako zásadního bylo. Jídlo budeme potřebovat taky, ale to teďka dělat nemůžu. Co můžu ještě dělat, aniž bych... samozřejmě prkna další, už budeme mít prkna téměř hotový. Tak, bitva pokračuje. Naši vojáci zastavili nepřátelský útok, ale ztratili spoustu svého vybavení v bojích. Ajajaj, oh no, 2 a 1. Ok. A doufám, že nebudou zranění. Počkej. Mi to dej. Doufám, že nebudou zranění. Ty naši vojáci. I když zranění, to je to nejmenší, že jo. Spíš, aby nebyli mrtví hlavně. Zranění to vyléčíme, ale... zásadnější je... aby nezemřeli. A upřímně vybavení taky, o vybavení, jaký nechci přijít. Jak jsme na tom s cihlama? 2 chybí. OK, proč ne? Můžeme dodat tyhle věci. Bitva skončila a nepřátelské síly byly donuceny, nebo uprchly, nebo nepřítel byl donucen uprchnout. Ne, nepřátelské síly uprchly z bojiště, tak. Dobrá, tak výborně. Zranění jsou 3, to znamená 1, 2 a 3. 2 mrtví, ale teďka nikdo nezemřel, to je fajn. Cihly si zatím necháme, šípy jedny pošleme. Výborně. Takže jsme přišli o 2, 2, ale 1 a 2 nám poslali zpátky, o 2 jsme přišli, o 1. OK, nahradíme, opravíme. Jedno opravíme, nahradíme. Takže jsme přišli o 2 kameny a 1 sekeru. V podstatě. Dobrá. To jim hnedka pošleme. A budeme muset poslat i na průzkum lidičky. Ty seš, ty rybaříš, Aisho, takže... Vlastně jediný ten imperiální scout je... má špatný boj, takže toho rozhodně na boj nemůžu posílat. Přitom má největší batoh, no tak to je taky naopak zrovna. Bylinky, ty kráso, jako můžete chytat něco jiného než chaluhy? Jo? Ne? Děkuju. Ty vole. OK, takže koho kam pošleme? Nemocnej, ty musíš spát v posteli, to je jasný. Aishu bychom poslali bojovat s 8 slotama. Scavenge, jasně. Scout. Tak, a máme vyskaut, budeme mít vyskautováno rovnou. To je dobrý, ne? To je dobrý. OK, půjdeme sem. Bych potřeboval sem pro to dřevo. Ale to nevadí. Jo, ty vole, sekeru, ježišmarja. A tu louč. Tak. OK, start. Tak pojď, má sekeru vybavenou. Oh, má i takhle vizuálně, to je super. Ne, tvo, už šla domů, jsem se uklikl, rovnou šla domů. Tak, my musíme tady vběhnout dolů. A tuhle stráž. Počkej, není to lepší tudy? No jasně, to je lepší tudy, sakra. Takže... Ono tady taky funguje něco jako line of sight, že jo? To, co vidí vlastně ten váš... Ta vaše postava.
ale není to úplně upřímně moc dobře znázorněno, jo, že jsme třeba byli na, tady nahoře a neviděli jsme teda tu mrtvolu tady hnící, ale byl bych fajn, kdyby to bylo jako zvýrazněno nějak akcentováno nějakým stínem třeba, jak bývá v podobných hrách. To by bylo dobré. Holy cow, OK. Oh wow, sekera. Pojď rychle tohle z toho. No jasně, že tady je astrolábium, skvělé, pojď dole. On se zvedá, ten enemy won't tolerate our actions. Nepřátelé tolerují naše akce, jo, odby. Pojďme projít tu oázu, tady by měla být jedna stráž, která se prochází, ano. Prý je, vývojář tam v diskuzi, dával takovej drobnej tip, jakože útok skrytu. Když, počkej, ty bys měl jít. Oh no. No, nikdo tady není. Nikdo. Do prčic. Ah, fuck. Prčic. Tohle jsem přesně nechtěl a je zraněná. Hodně. Nebo využijem ty lepší bandáže. Další sekera. OK. Oh no, OK. Se na k nám budou stahovat. Se k nám budou stahovat supy. Nebyla tady ještě náhodou hlídka v těch stanech? Tady už jsme to víceméně prošli, že jo? Mám nějakého tucha. Tady jsou akorát ty zeleniny a tyhle ty věci. Ježíšmarja, on už je den! Oh no! Oh boy. To jsem úplně přehlídl. Mažem domů. Je zajímavý, že jí to nechytlo, ta nemoc, ještě. Ah, je zajímavý. Ostatní to vždycky chytlo v ten moment, kdy jsme se to, kdy se to dostalo do červeného a tuhle ne. No tak to byla teda noc, ty kráso, to byla teda noc. Písečná bouře, wait, mám být za 6 dní, ne? Obloha se zbarvila do žlutá, vzduch je naplněn prachem nebo pískem a tvé plíce bolí. Ovlivňuje tvé zdraví a také snižuje viditelnost jak tvojí, tak tvých nepřátel během prohledávání na následujících několik dní. Great Sandstorm, takže teď máme normální Sandstorm a pak bude Great Sandstorm, to je úžasný. Takže... voda napitá, pojď si bandážovat, pojď, ty jsi jediný v pohodě, čeče. Ty pojď sem, ty se pojď zamlíkovat, to by bude stačit mlíko. Možná, pojď sem, ty se pojď najíst, že já potřebuji uvařit něco ještě takhle, výborně, ty se pojď napít. Můžeš nakrmit ty kozy? Asi jo, že jo? Very hungry, jasně, okej. Okay. Tak, ty se, ty pojď asi uvařit, no to nemá smysl, aby si vařila, když jsi takhle na tom špatně. Viátor. Viátor by měl jít vařit. Já nemám asi dřevo ani na otop. Příští teda noc vezmeme do toho starého, jasně. Příští noc vezmeme... do té staré první zóny hnedka, která je vedle. Abychom
abychom nabrali dřevo. Já nemám, nemůžu dělat věci. Tady, ok. Co potřebuji na tu louč? Potřebuji tři tyhle, jo. Žádná jiná alternativa tam není, ok. Dobrá, Aisha se musí najíst, tak počkáme na to jídlo. Jak jsou na tom tihle cti? Kdy zautočí? Za dva dny už útočí. 43 stíla! To nemám šanci dát, jako. Počkejte, je nesmysl. 43 síla. To já jako dám třeba sotva 30, si myslím, obranu. Teď záleží, jak je to dělaný, jako jestli mám teda jako utíct, jenže dobře, všechno mi to říká jako rychle vypadní, že jo? Velká písečná bouře za 5 dní. Obrovský útok za 2 dny. A já si říkám jako do té doby vypadnout? Mám do té doby jako vypadnout nebo co? Jenže já potřebuji do té doby nazbírat astrolábium. Potřebuji tři další tyhle ty nesmysly. Prkna bychom měli. Železo nemám. OK, železo špatné. Nemám, železo možná mám. Jedno železo ještě potřebuju. Zbraně máme nějaký. Ono to chtělo zbraně, že jo? Zbroje opravíme. Teoreticky, já jako tohle nepřežijeme. Cože potřebuju všechno, mimochodem? Jeden nástroj, vyrobíme 5 látek akorát, jedno železo uděláme, 3 ty hrnce naplníme a myslím, že 3 hrnce máme prázdný, že jo? No jasně, určitě. Takže to a 2 prkna uděláme. Uf. To jako, můžou jíst 2 naraz? Nevím. To jako ne, no. To jako není dobrý, hele. Udělej mi pil, prkno. Tak, můžeš tam dát na železo. Kde je ten třetí Jouda? Já nemám jedno dřevo do prčic, ok, nevadí. Aisha je tady, ok. Okay. Jo, ten je tamhle, už ho vidím. Jo, tady je další. No. Dobrá. Ty vole, tak teďka otázka, jestli jako to přežít, jestli se snažit to přežít, anebo jestli se snažit zdrhnout. Mně přijde, že na zdrhnutí jako jsme relativně ještě nepřipravení. Tak nějak si říkám jako, že zdrhnutí je ještě brzo. Prkínka, co teď, hele, co teď? Můžem si to, já si to nemůžu uložit a zkusit, co se stane. To nemůžu, škoda. To je zrada. Potřebujeme něco ještě? Udělat? Tu louči by to chtělo asi udělat, co? Ale na to nemám to chroští, jasně, dobrý, vím už. Co tady máme ještě? Jídlo, pití dochází, chtěl by to udělat vodu, no to nemám teďka aktuálně. Sekery si asi nechám. Můžu jednu sekeru opravit, ale to mě bude stát prkna, prkno asi nehrozí teďka. Jak jste vy na tom? Cassius, ty budeš prohledávat rozhodně. Já potřebuju nazbírat, já potřebuji ty hrnce udělat. Ty jsou nutný. No a já nemůžu odjet bez astrolábia, že? Já potřebuji ještě jedno astrolábium a to já nevím úplně, kde se nachází. To je taky problém. OK. Tohle máme hotový. Jídlo ještě taky jako nějaký máme. Můžeme udělat ještě, ne, nemůžeme, já nemám dřevo. A můžeme udělat dřevo ještě. Na otop teda, v tom případě jedno. Pojď sem, ty uděláš ještě jídlo. To pošlem těm obráncům, ochráncům, kdyby náhodou.
Chceme dělat železo nebo... Pojďme dělat železo ještě. Takže já tady jako co? Dám tam dvě cihly? OK, to je plus dva. Oni se uzdraví. OK, to je něco málo. Ale potřebuju zbroje. Zbroje můžu udělat, ale zbroje můžu opravit. Zbroje opravíme, ale na to potřebuji šetřit látky taky. A můžeme je opravit, OK, zatím takhle po jednom, uvidíme. Příště uděláme další, ať se zbytečně neunavujou. Tak jako síla 43, to je trošku jako jiný hardcore. To se na mě nezlobte, jako. To byl trošku jiný hardcore. A já jsem tomu poslat tu zbroj. No, zbroj si zatím necháme. Prá, konec, jasný. Ty fogo. Tak jo, velmi unaven, těžce zraněn. OK, scavenge city, Cassius, jasně. Na zemi spíš. V posteli spíš. Takhle. Raz, dva a tři. A půjdeme sem, takže zůstaneme tady. Tady stejně hrozí zvýšená pozornost. Tady je úplně maximální pozornost. Tady je zvýšená. Tady taky je zvýšená. Všude je zvýšená. What? Tady není. Jak to, že je všude zvýšená? Tohle je jak kdyby to byla jedna provázaná ta zóna. OK, tak to bude ještě zajímavý asi. Oh no. Tak dělej, utíkej. Tady musíme jít nahoru. Jsem mu možná měl dát sekeru sebou jednu. Tady musíme jít nahoru? Ne, tady ještě ne. Doprava. Jsem mu možná měl dát sekeru. Tady? Ano. No jo, nedal, takže to je jedno. To se nedá nic dělat. Pojď sem. Tak, musíme to nazbírat. Jo, my jsme odkopali tuhle tu část, jo jo. Tam nebylo tolik ani dřeva, ne? Tam bylo spíš hodně materiálu. Ještě dřevo. Ještě to bude trvat dlouho tohle z toho. Ty tři. OK. Se nedá nic dělat, musíme udělat. Jestli jako, protože máme teďka... teďka je noc. Nebo... O, řekněme noc. Zítra ten den, nebo naopak, ale to je jedno. Můžeme dělat různé věci další. Pak bude další prohledávání, další noc. A pak ten další den už zaútočí. Takže my nemáme jako moc času. Jestli chceme vypadnout, tak to musí být ten den, co budou útočit asi. Protože 43 jako rozdíl, já si myslím, že to nás zmasakruje. Minule nás to zmasakrovalo, takový výrazný rozdíl. Já nevím úplně upřímně, co je ten... Co je ten jakoby... To jakože vás, to co znamená, že vás jako dostanou, jo? Je to rozdíl jako... Oni mají 43 sílu, my máme jenom 23? Nebo je to to, že... nastane nějaká special situace v té hře, nějaký event, jo, nebo jo, jako je tam hraje roli ten výrazný rozdíl sil? Asi jo, jo. To hraje velkou roli asi. Tak, pobereme tyhle věci. Jo, hnojivo fakt nepotřebuju. No jo, fakt nepotřebujeme. Nejmenší zvukový bug. Tři bylinky. Teď by se mi fakt, teď by se mi hodně jako hodilo náhodou objevit astrolábium tady. Takhle úplně čistě random objevené. Hele, dvě cíly, to se hodí, ale. Čistě random objevené astrolábium. Počkej, můžeme vzít třeba tu zeleninu a něco s tím udělat.
nějaký jídlo nebo něco. Já vím, že už jsme v červeném, ale... tak, jdeme na to. Už je nemocnej, ale co se dá dělat? Horší už to snad nebude. Ubereme věci. Tak, jdeme pryč. Takže... máme spoustu... kolik toho máme? 24 na otop, to je krásný. 3 tyhle věci, dobře. 2 cihly tam můžeme dodat jako na obranu a nějaký jídlo, nějaký bylinky. Paráda. To by šlo. Ano, a jdeme. A teď teda skutečně otázka, co udělat dál. Jestli utéct, nebo se bránit. Já jsem teda ale utéct. To by znamenalo, utéct by znamenalo příští noc prohledávání prostě najít astrolábium. Museli bychom najít, no stejně musíme, stejně hold ten boj proběhne, já to nestihnu. Protože i kdybychom tu příští noc našli astrolábium, ten den poté musíme astrolábium opravit, to nějakou dobu zabere, a musíme opravit tu loď a to zabere rozhodně si myslím minimálně půl dne. A za tu dobu prostě ten boj proběhne. Takže já si nemyslím, že jsme úplně... Já nemyslím si, že to stihneme. Takže teďka, jak na tím přemýšlím, si říkám, že bude asi lepší se připravit na obranu. Co nejvíc dá do obrany. Co myslíte vy? Hele, dejte mi vědět v komentářích, dejte like, pokud se vám líbilo video a my to vymyslíme zase někdy příště. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se, jak říkám, zase někdy příště. Tak čau.